Санаторий «Московский двор» расположен в центре курортной зоны Карловых Вар, в непосредственной близости к минеральным источникам на тихой фешенебельной улице Садова. Меню ресторана предлагают блюда различной национальной кухни, в том числе в меню включены блюда диетического питания. Так, значит, водичку, вы знаете, как 45 минут до еды, утром восьмой, до обеда шестой. Tak v našem sanatorii nazvaně Maskovský dvor sasredatočím se na léčení metabolického zambalování, to znamená sacharný diabet starého typu, narušení metabolizma lipidov, žirov, to profilaktika ateroskleróza můžeme gardit se, protože to naše pitěvoje léčení děje i ne tak snížení sachara samo sebou, i snížení lipidov krovných, které je opasné, to by mě usážovali v sasudách, jak vše znám, bavím se ateroskleróza. A další tradiciono my samostaboj léčím i zabalivaně gastrointestinálního trakta, načínaje pištěvodom, kančáje kyšečníkom, v tom čísle i padželudočná železa pěčenky. U nás v sanatorii, tak jak položeno, je istočník minerální vady, ili vada pravot minerální vady, které polzujem sa k narůžnomu polzování, k vannám, k arašeniam děsten, k ingaliáciám. Samostaboj imiem některé přírodné istočníky, tak skazať, napríklad parafango, kde kombinácia parafín i griazoličenie. No a samostaboj imiem i polný kontingent elektroličenia, magnetoterapii, ultrazvuk napríklad, termoterapiu parafínom a zanímajem sa samostaboj technikami manuálnymi, masáž, lymfodrenáže, mňahké techniky, fyzkultúra individuálna. Eti fyzikálne procedúry, pneumoakupunktúru zabila skazať aplikácie uhlekyslého gáza v akupunkturní točce, je to tak na hranici fyzikální i balneoterapii. Polzujem se k samosaboj k léčení opornodvigatelného aparáta, no to nie náš osnovný diagnóz, to je takové, jestli člověk přijde s zabalováním pištěvaritelného trakta ili zabalováním metabolizma, sacharným diabetom, tak možno léčit i eti diagnózy. Samosaboj, jestli já kasnula sacharnového diabeta, tak my zanímajem se i léčením komplikací sacharnového diabeta, například vakuum kompresivná terapia, která je pak jediná terapia léčení neuropatie i ischemické bolesti nížných konečností u diabetiků. My podržíváme postajáno balneologii, klasické kurortné léčení. Malinko i zde imete možnosti wellness, například na 7. etaži. Například, jestli vidíte tu papku na stole, tak tam vidíte, jak silné u nás historie bolesti. To znamená, že pacienti ne jeden raz, a tři razy, i pět raz, a některé z samého začala. My pracujeme přibližitelně, je to sanatory, pracuje 15 let, tak některé naše už že druzia, možno tak skazať, a priežajú každý god, že godno poddržovať svoje zdarovie. Tak vás priglašajú k nám vyspróbovať, tak nazývajme na svojej kože, jak je my budeme starať sa, aby vy byli u nás dovolní, aby poddržovali svoje zdarovie, ulučili svoje zdarovie. Thank you.
санаторий располагает 16 номерами различной категории. Максимальное количество гостей, которое принимает санаторий «Московский двор» – 35 человек. Отличительной особенностью санатория является тихая домашняя уютная обстановка и индивидуальный подход к каждому гостю.